To taky není sranda, jo. Ono takhle řečet, to už pro mě není, to je děsná makačka. Je fakt, že tam opravdu už to zaznívá, opravdu to už je řep, že jo? No jasně, no, tak to je, je to recese v první řadě. A těšíš se ještě dneska nějakou kapelu? No, chtěli bychom vidět Jiřího Šmicra, ale jdem si umýt nohy, zrovna. Já se právě těším na to, na Šmicra. A já se těším na Šmicra hlavně. Těšíš se na Šmicra! Jaká kapela nebo jaký interpret vás nejvíce zaujal letos? No, asi Kavalera Conspiracy, jejich Řežban, Pekelna a Jiří Šmicr a jeho řekněte prdel! Asi tak, no. prdel. Yeah.